Tady by to už byla i šance na snooker. Jiří by mohl červenou posílat k černé kouli a bílou do rozstřelového pole, kde je dvojice růžová žlutá, kam by mohl schovávat bílou kouli. Jiří se ale bude snažit potápět, z tohoto pohledu to tak vypadá, jenže nepřesné zasažení a bílá nekončí ve snookerové pozici. Funk mezi tím potopil poslední zbývající červenou kouli. Jiří Blažek by teď potřeboval 3 snookery, na stole už je pouze barevná dohrávka, jakákoliv koule bude pro Funka již rozhodující a pojistí si její získání ve frameu. Skvěle potopená žlutá koule, Funk to olízl, to bylo parádní potopení a skvělý přívod na zelenou, tady už je jasno. Zelená v kapse končí a to je vítězný první frame pro Funka. Do druhého frameu rozstřeloval Fang Ha-Yang. V zápase tedy vede 1-0. Bílá koule uhlídaná dobře, to tempo vychází úplně skvěle, skončí na mantinelu. Ovšem Funk neuhlídal červenou kouli, ta končí nebezpečně před středovou kapsou. Pokud na ní Jiří vidí, je to šance, jak začít náběh. Podle míření můžeme vidět, že Jiří na ní skutečně vidí. Je to tak, prostor kolem žluté tam je. Skvěle potopená červená koule do středu. Bílá koule končí blízko rozstřelového pole. Výhodná by pro Jiřího byla teďka zelená, kde by byl dobrý úhel na to dostat se zpátky k červeným. Zelená koule končí v kapse, teď kde skončí bílá? Tak tam to vypadá, že to dopadlo dobře. Na červenou nejvíce vpravo, na tu jedinou volnou, bude vidět. Další výborné potopení a skvělá nahrávka na modrou kouli. Jiří se dostal do té správné strany stolu, ze které si bude moci snadno přivádět bílou kouli k červeným, případně se pokusit o rozstřel. Modrá koule potopená, rozstřel ale nevyšel úplně dobře. Jiří červené nezasáhl naplno, odstranil pouze jednu od balíku a tady bude muset přijít jistota. Žádná koule k potopení tam není. Jiří si to tady vyměřuje, kam by posílal bílou kouli ideálně, aby Funkovi stížil další strk. Bílá se nebezpečně blíží žluté kapse, ale dopadá to dobře. Ve druhém frameu poté následoval velký souboj jistot. Přes 10 minut hráči spíše hráli defenzivní hru. Občas přišel drobnější náběh, ale nikdo z protagonistů finále tomu druhému neutekl více. Jiří Blažek tedy stále drží vedení 25-20. Teď ale chyba. Jistota se nepodařila, Jiří nedokázal bílou kouli schovat. Červené se rozjeli do uvolněných pozic. Oba hráči teď kontrolují skóre. Náskok Jiřího je pouze 5 bodů a pro Funka velká šance, jak si dojít pro vítězství i ve druhém frameu. Viděli jsme, že v prvním frameu zahrál v náběhu 39 bodů. Tady je šance nějaké body získat, ale barevná dohrávka by nebyla jednoduchá.
koule nejsou na svých bodech, Funk by tam musel vyřešit několik problematických situací. Přesný zásah teďka. Funk musel hrát s hrabičkami, ale na jeho přesnosti to nemělo žádný efekt. Z modré koule si Funk dobře nahrál, čeká ho ale těžší potopení červené. Funk neměl na modré dobrý úhel na to, aby si mohl nahrávat jednodušeji. A další přesný zásah. Přesně takovouhle hrou se Funk tady na Masters letos prezentoval. Dokázal vždy z kapsy vytáhnout skvělý strk, kterým soupeře usadil více do křesílka a Funk se dostal do náběhu a získal ty rozhodující body. Potopené modré přijde na řadu standardní barevná dohrávka a Funk si skvěle nahrává na žlutou. Dokázal tam najít mezeru mezi černou a mantinelem, kam si přivést bílou kouli a ještě k tomu tak, aby byl úhel na nahrávku na zelenou. To Funkovi vyšlo skvěle. Funk nakonec volí spodní rotaci. Od žluté tak bílou kouli pouze nechal vrátit tak, aby mohl potápět zelenou. Funk už přemýšlí nad nahrávkou na hnědou kouli. Hráči myslí několik strků dopředu. Průběžně toto okénko, řekněme 3 strků, posunují tím, jak se vyvíjí náběh. Zelená končí v kapse a nahrávka na hnědou vychází také dobře. Funk ale není úplně spokojen, protože bude muset hrát s hrabičkami a to s těmi zvýšenými, což je ještě obtížnější než hrát s těmi klasickými nízkými. Hráč si musí samozřejmě dát pozor na to, aby při odehrávání bílé tágem nezasáhl jinou kouli, to by byl faul. Funk se tady musí vyhýbat modré, tady to vidíme. Je tam i stížené míření na bílou kouli. Funk to ale zvládá skvěle, zůstává v pozici na modré a to je velká šance, jak si přijít pro frame, protože modrá koule už bude framebolem. Modrá koule přesně padá do kapsy a vychází i nahrávka na růžovou. Tady to Funk zvládl parádně. Růžová koule je blízko mantinelu, ale v předchozím pohledu tady to také vidíme. Není na něm nalepená úplně, takže potopit to půjde. Funk zasahuje a nahrávka na černou vychází také. Zatím má v náběhu 32 bodů, takže další 39 na obzoru. To by bylo totéž, kolik Funk nahrál v prvním frameu. Černá ve středu mizí, druhý frame je Funkův. Funkovi se v prvních 2 framech podařilo zahrát 2x 39 bodů v náběhu. Teď vidíme Jiřího Blažka, ten v tomto frameu musí bodovat. Potřeboval by ho vyhrát, aby neprohrával 0-3, to by pro něj bylo kritické.